Takže lidi, já vás tady vítám u hry Call of Juarez Gunslinger, neboli Call of Juarez Gunslinger. Dneska tohle bude jenom ukázka, snížil jsem si zvuky. No a mrkneme se na arkády. Asi půjdeme no tohle. Tak můžeme. Tak se mrkneme do tohle městečka. No, neočekávejte nějaký skilly a jako je pravda, že jsem to dohrál, ale moc jako nejsem takovej úplně jako agrel, no takže jako prostě neočekávajte nic dobrýho. Jinak tohle je moje druhé video a ježiši, co to je? Akimbo, no jenom tak jenom to Akimbo, no do prdele. Já bych chtěl tohleto, to je rychlejší přebíjení. Jo, jasně. Dobře, beru. Akimbo, tak start game. Do hajzlů jsou tady hned. Proč musím mít ty zasraný quickshootery? Mám radši rangery, ale já tomu říkám ravagery. Ty vole. Headshot, ne? Já to znám, bože, já nejsem idiot. Jsem... Je tam six shooter. Jo, je tam six shooter. Hahaha. Tak je povázka. Čau. Jdu na strejdu. Ježiši, tady jich je, kolik jich tady do prdele bude ještě. Mě běží čas, no dokonce. Dělej přeby, kurva. Ha. Aha, to nejsou výbušky. Nic nemám. Mohl bych jim hodit tam dynášku. To je pěkný tohle. Škoda, no, to jsem nešel. To je buff. A taky nejsem moc jako na duely. Kdyby proti mě byl Agrelus, tak ty vole, ten mě dal, ten to má všechno vymakané. Ten je fakt na duely úplně moc skvé. Pojď sem, ty sráči. Spíš sráči. Ty vole. Headshot. Sice zblízka, ale... Neviděli přemi. Tak jo, jdem. No nic. Ale to bylo napodobení na Peta Gereta. Šerifa. První duel. Doufám, že víte. Snad už jste hráli ten Juarez Gunslinger. Gunslinger vlastně v překladu do češtiny je pistolník neboli sběratel zbraní, neboli prostě, jak bych to řekl, že má hodně zbraní, že to s nimi umí a takový. Já, jak jsem hru dostal, tak to vás možná bude zajímat. Hru jsem dostal tak, že jsem jel do Futura, tam do JRC Games, do Game Shopu prostě a tam měli Call of Juarez Gunslinger snad za 319 nebo 399, můžete se kouknout na internetu, stránku vám dám do popisu videa, no a tam jsem ji koupil. Samozřejmě hra je přes
službu Steam, takže nice, Broxna. Počkat, kde jsem za tohle? Aha, já to měl už asi. Ty srači. Ty vole, ty sračku. Jako, abych pravdu přiznal, tak jsem westernový typ. Já miluju westerny. V neděli na Prima Family, nebo kde to dávají, patří neděle westernů, takže se každý prostě dívám. Prostě jako jsem do westernu plně zažraný, protože můj kámoš mi to poradil, jakože neděle westernů, já jsem se o to ani nezajímala. Potom, když jsem jako se přiblížil víc k těm westernům, tak jsem zjistil, že to je fakt bombový filmy, bombový jako to. Jsou to i bombové hry, Call of Juarez jsou nejlepší jako westernovky, akorát, že do kartu, jak slyšíte to jméno, už se vám to hnusí, protože je to není to z westernů, je to sice jako Call of Juarez a ty vole, hustý, jsem ještě nikdy neviděl. No ale prostě je to ze současnosti, takže když se vám to líbí, já vám nebráním. Teda já jsem to ještě já jsem to ani nehrál, já jsem to hrál jenom takhle jako u straidu na silném kompu. Já neříkám, že mám slabý komp, ale mám ho taky silný. Samozřejmě, budu mít noťaz, šetřím si na něj prachy. Dáme headshota? Yeah. Tak jo. Ono nejde zas o ty nápisy jako longshot, headshot a takový, ono jde o ty body, plus ty body, že jo. Třeba jste si mohli všimnout, nebo jestli jste si to všimli, dal jsem tam headshot tomu chlápkovi, dalo mi to plus 100 bodů. A když pak jsem nedal nikomu headshot, ty mám jako zmlátit, nebo co? Asi jo. Nice. Jo, asi jsme to dodělali. Jo, dodělali. To je dobré. Nebo jedna hvězdička, běžte do prdele. Knife. Hardcore. Friends. McCat. Ne, McCat, no jo, to jsem já. Nevím, jak se to jmenuje dostalo. Jo, přesně, aha. Když se mrknem v PlayStation. I ty vole, získali jste. Vidíte, jak jsem nahoru. Já jsem mi to získávat ty achievementy. Prostě hodně. Jinak budu za úplnou lamu. Next. No, statistik je dobrý, nepotřebuji vědět. Exit. Máme tady nový. Co to je? To je za nějakou nuggetku nebo co? No, vidíte, samozřejmě mám nějaký nuggetky, ale tohle byla taková jenom ukázka. Možná budu točit dál, ale to se ještě neví. Tak samozřejmě mějte se, příště čau a budu ještě točit. Budu točit příběh, budu točit duely, neočekávejte vlastně nic dobrýho. A takže takhle to bude v této sérii videí. To Assassin's Creed, co tam mám, jedničku, první díl, to byl takové jakože, asi to přejmenuju, protože to nebude první díl, bude to ukázka ze hry Assassin's Creed 1. Dobře, já se s váma loučím a příště nashledanou.